Čau lidi, konec 21. A tam je Maximus je korona. Maximus a dneska jdeme hrát Smrt konce, takže můžeme začít. Takže, milý Ježíšek šel za takovým klukem. On ti četl pohádku. Ježíšek se připravil, vzal si odštěpy, nebo vyvolil sekerku, zabil ho. Nejdřív ho zabil, pak si vzal zbraně a zastřelil. Teda začínají děti vlastně klesat. Takže? No, to dělám. Jdeš další pohádky a díl od smrtiářka. Ahoj Katě, tak jak se máš? Nechtěl bys jít se mnou vítat na rande? No. Takové je život. Už musím dělat je, tak čau. Jenom poletím za Blankou do nebe se kouknout, co tam dělá, takže ahoj. Dobrou. Ale tě máš podělat, to si prohled. To si na mě jsem, a tam je to silnější a ty krávo. A vás taky zabiju. Už jdu. To je moc teroristický. Už je strávající. Konečně už mi to sundali. Koukejte si, už to nemám. To je krása. To je taková nějaký starý dětko. A to vypadne každý dětko. Asi ne. Ještě žiju. Ještě pořádně zvláštní uchyla na ty dary. 2 sekundy. Už se dole bouklo. Já jsem živej! Pátka? Teď. Můžeš si říkat, že si pohádku, že se pět, počkej. Si pohádku. Můžeš zabít. Byl jeden malík a ten měl rád vařící zuby. Ten vařící zuby měl zbraně. Vydal si zásobníky, pak je tam znova dala naplněný, nabila si zbraň, připravila se střílet do malého kluka, ale oboma zbraněma, pak řekl bum a je konec. Jo! Co? To je ironie. Tak, jste se další pohádky. Za chvilku se uvidíme. Tak jdeme si sednout. To bylo. Jsi auto? Jo. To bylo. Au. Tak rád, že jste se pobavili, loutí se s máma bolestivý konus, a tady ten kripl mě vždycky svalil na zem. Zaučíš se tam i Maximus a díky tým masce, která mi srovnala vlasy. No fakt mi srovnala vlasy. No a mě bolí zada jak prase, prosím 6krát spadnu. Já jsem jenom spadl na tyč, byl na dřevěnou, jsem si na chvilku, tak na dřevěnou tyč, pak ještě tam mi spadne židle a pak tam mě ještě hodí ten kriplovát. Ta probelka, ta tyč, když jsme dělali tu pohádku, tak on spadnul.
Tečka. Vůbec jeden nezapomněli No. uklidnit. Hele, a ty ale ještě nehází ten volant. Já to dal to nejmenší výzkum. A doufám, že si tak to užijete, že jste se na další a Čau. čau.